Dobrý večer, vítám vás na tiskové konferenci prvního chápu program s trenérem Romanem Nádvorníkem. Nejdřív proběhne klasické hodnocení a pak máte prostor na otázky, takže trenére, možná. Tak my jsme věděli, že nás čeká velice těžký zápas, protože Budějovicím se daří, hlavně střelecky se jim daří. A s minima dokážou vytěžit maximum na rozdíl od nás. Kde my jsme schopni dát góla z mnoha situací, které si vytvoříme. Ten zápas začal trochu divoce, kdy vlastně během prvních 6 minut Budějovice měli dvě gólové šance. My jsme v zápětí měli s Lepičkou pod nedozeným stopera tam s gólmanem, kde to chytil zádračný gólman. Pak z toho svého mírného tlaku tak Budějovice dali góla, my jsme pak trošičku převzali ty otěže toho zápasu, chtěli jsme ten zápas srovnat, měli jsme tam takové závary, ale ve svým podstatě jsme byli neškodní, všechno to bylo takový optický tlak. U poločase jsme si řekli, že bychom chtěli vstoupit do toho druhého poločasu, srovnat nějak tu hru a po případě, že to malinko přeskupíme, dáme hráče směrem dopředu, víc útočný, aby jsme byli schopni ten zápas srovnat a že nesmíme dostat góla a bohužel do 10 minut výpůle jsme dostali góla 2-0 a tím ten zápas se rozhodl a Budějovice zcela zaslouženě vyhráli. Děkuju, Romane. Tak ty máte prostor na otázky. Ano? Ještě jedna sport, zeptám se, oproti minulému utkání nastoupilo, bylo pět změn v sestavě, co bylo důvodem, je to nějaký uhledání optimální sestavy nebo? No, hledání dostali další hráči toho kádru, šanci dostali prostor, my jsme venku nebodovali, i když ta hra nebyla špatná, ale hraje se na góly a ty jsme bohužel nestříleli a dostali další hráči šanci z té lavice, aby se předvedli, aby se ukázali. Tak to byl ten důvod. A jak vás přesvědčili, nebo našel jste nějaký rozdíl oproti minulých sestavám? Máme 0 bodů, takže. Vše přistáváme. No ne, tak jako samozřejmě, tak vrací se nám po zranění Květ, který si myslím, že bude hrál velice, velice dobrý zápas, že on nehrál půl roku, takže nebo 5 měsíců, takže v základní sestavě nastoupil a myslím si, že těch 60 minut z jeho strany bylo velice dobrých. Hlavně na balonu a vlastně po druhý v životě nastoupil Petrák a myslím si, že si taky svoje odvedl. Takže určitě zjištění, že samozřejmě tyhle ty hráči, tak o Květákovi jsme to věděli, nebo o Květovi jsme to věděli, že je to ligový hráč a že hrát může. Čekali jenom, jestli se dá dohromady zdravotně a Petrák taky vidět, že je to příslip a že si můžeme počítat a že určitě nám může v dalších bojích pomoct. Ještě nějaká otázka, ano, prosím. Když jsme u té sestavy, já mám v paměti, Příbrami tam nás hodně zlobil Albier, co s ním je, ten nějak ztratil formu teď, nebo? Ztratil formu. Nedaří se mu tolik připravit těch golových šancí, co na začátku té sezóny a goly nám taky nestřílí, takže jsme tam udělali prostě změnu. Já furt vidím, tam s náma cvičil pěkně, teda. To vám to mám říct, tak jako nebyli jsme produktivní v zápasech a jeho úkol je ty góly připravovat na pozici desítky nebo je dávat. Pokud tě nedává a nepřipravuje, no tak jsme tam udělali změnu. Děkuju. Tady máme na právo, jak moc se na hráčích z vašeho pohledu promítá ta série, kdy jste nevyhráli dneska už vlastně 12 zápasů? Tak já si nemyslím, že se promítá, jako my když se podíváte na ty naše zápasy, tak že by nás vyloženě někdo přehrával, nebo že bychom byli úplně mimo to, si nemyslím, ty hráči bojujou, pracujou a prostě nejsme schopní, nedaří se nám v té koncovce, kde prostě máme strašně moc šancí na to, aby jsme dali góla. Někdy ani těch hodně šancí nám nestačí, takže tam je spíš my potřebujeme problémy to směrem nahoře, protože si myslím, že herně zase tak úplný propadák to není. Ale samozřejmě hraje se to na góly a ty rozhodují, no. My jsme nedali. Ještě nějaký dotaz doplníte?
Kud. Ne, děkuju vám, děkuju trenérovi. Hezký večer.